Ten, nechceš to prodat? Jako občas na tím uvažu. Podívej se na to. Je to celé zrezlé. Barevné jak Harlekin. Má to nalítané půl mega. A nedáš tam dětskou sedačku. No a kdo by to jako koupil, prosím tě? Hele, já mám nápad. Mám kámoše, co z toho dokáže udělat docela rychle. O pár set tisíc mladší auto. A napíšem k tomu nějaký chytlavý inzerát. No tak dobré, jdem. Musíš vymyslet fakt chytlavý text. Takže musíš začít. S těžkým srdcem prodávám. Mhm. Tak z... Jo, šo nebo šo? Žo. Žo. K, i, m. Počkej, ty píšeš strašně pomalu. Počkej. Já to vypsal, takže. S těžkým srdcem prodávám svůj rodinný klenot. Nezrezlé. Kolik tam znamená je to? 150? 2 kila? 125. Dobře. Po garanční kontrole najeto 125 tisíc. Tak, pár foteček tady. A tady tvoje holka s tím pěkně, no to půjde sám. To půjde. Tak, zveřejnit. No, a teď počkáme, jestli nějaká rybu jedna. Pokud se chceš vyhnout takovým situacím, tak na Car Vertical si můžeš ověřit, jestli bylo auto bourané, jestli bylo kradené, jestli nebylo náhodou z autopůjčovny, a nebo třeba využívané jako taxík. Taky si můžeš ověřit skutečný nájezd kilometrů a nebo další užitečné informace. V popisku tohoto videa najdeš link se slevou na Car Vertical a můžeš si ověřit své budoucí auto i ty za pár minut. Čus, vítám tě u nového videa. Dneska vyrážíme do Mercedesu Ostrava, protože zhruba před 14 dny mi volal pan Kovač, ředitel Mercedesu, a říkal mi, že by se chtěl potkat. Já jsem měl upřímně trošičku strach, co se děje, tak jsem tam jel. Sedl jsem si tam ke stolu s marketingovou ředitelkou a s panem Kováčem vlastně. S paní Kováčovou a s panem Kováčem. Dozvěděl jsem se spoustu zajímavých věcí, které si dneska proberem. A upřímně jsem ani nečekal, jestli něco takového stane. Já jsem tam jel s takovým tím, že mi přišla SMSka od paní Kováčové, že dobrý den Lukáši, potřebujeme se s vámi potkat nebo něco takového v tomhle smyslu. A já úplně jsem tak hluboce polkl, že se jako něco děje. A opravdu se stalo, protože pan Kováč s paní Kováčovou mi nabídli po 7 letech spolupráce něco hodně zajímavého. A my si to dneska řekneme, ukážeme si to a povíme se i s panem Kováčem. Takže vyrážíme do Ostravy a vidíme se v Mercedes Ostrava. Tak, právě se nacházíme v Mercedes Ostrava. Dobrý den, pane Kováči. Dobrý den. A jak jsem vám říkal, že jsem seděl u toho kulatého stolu a tady naproti mě seděla paní Kováčová a pan Kováč. Já jsem totiž v autě vykládal to, když mi paní Kováčová napsala. Aha. Já jsem z toho byl lehce nervózní, protože mi přišla SMSka, že paní Kováčová by se chtěla potkat, že by chtěla něco pořešit. No. Tak nebudu lhát, ale ze začátku jsem si myslel, že se stal nějaký průser. Jo tak. Takže jsem byl z toho takový jako nervózní a pak tady přijdu a ještě vy dva jste seděli proti mně přímo, tak si říkám, aha, dobře, takže teďka se něco děje, promítal jsem si ty nejhorší scénáře v hlavě. Potom vlastně paní Kováčová přišla s tím, že my jsme zjistili s panem Kováčem, že spolu děláme 7 let už. Letí to, co? Hrozně, to je úplně šílené. Za tu dobu jsme zažili spoustu testovaček, vystřídali spoustu aut a zažili mega zážitku. Já jsem se díky tomu, že i s panem Kováčem a s Mercedes dostal tak spolupracu, tak si troufám, že jsem se jako hodně vyřídil, protože jsem měl možnost vyzkoušet spoustu různých aut a i všechny ty AMG eventy, které se dělají. Protože vlastně vy děláte nějaké tady v Česku a potom jsou v zahraničí, že? Potom jsou i ty zahraniční, ano. Jo, a my jsme byli vlastně v Rakousku, teďka jsme byli zase v Rakousku a potom každý rok je tady v Česku ještě. Jo, a to v Mostě nebo v Brně, no, podle toho, který okruh. A když jsme, myslím, Slovakia Ring jsme taky někdy měli, že? No, tam jsem nebyl. Ale ještě jsme jezdili potom tady ty lokální vždycky, když se dovezli auta tady. No to vlastně funguje tak, že se dovezou všechny modely, nebo ty, co jsou jakoby zrovna AMG. Ty, co zrovna my nemáme, tak si dovezeme. A vlastně střídáte se v těch autech, my jsme točili o tom vždycky videa, a střídáte se vlastně z auta do auta, takže vy vlastně za ten den vyzkoušíte všechny vozidla AMG, samozřejmě neotestujete pořádně, ale svezete se v nich, takže se mi strašně moc rozšířil pohled vůbec na tady ty nové auta. Pan Kováč a paní Kováčovou přišli s tím, že by chtěli rozšířit tu spolupráci, za což já jsem strašně moc rád. A vás vlastně napadlo, no můžete to klidně říct vy, nemusím to říkat já.
Jasně, jasně, no tak nás napadlo, že ta spolupráce by mohla pokračovat na těch sportovních vozech, nebo se spíš rozvinout. Tak my jsme vlastně začínali přes ty sportovní vozy, že? Ačko 180D, že? Ačko 180D, já jsem si právě teďka přemýšlel, kolik těch aut bylo, jestli jsem správně napočítal, tak 5. No bylo Ačko, to jsme měli v Maskačově. Bylo A180, pak bylo C200D, ne? Pak bylo Cčko, podle mě. Ta Clčko, červené, si myslím, že by to šlo. Dobře, pak dobře. Bylo Cčko, pak dobré. Bylo Cčko, tak možná jsem se ještě to, že? Pak 35. Pak 35, teďka 45, tak 5. Tak jsem to napočítal správně. Já jsem zvědav, kam to budeme posouvat dál, protože jsme začali na dieselovém motoru, na vlastně nejslabším, co byl. Tak ještě byl 160. Teď. Ještě byl 160. No, já jsem každopádně zvědav, kam to posuneme příště, protože už teďka jsme vlastně na CLAčku, které je to nejvíc, co může být. Je to tak? CLA silnější už nemáme, ano. Protože to je S-ko, takže to už je nejvíc. Víc už a moje oblíbené C63S už nebude. Dobře, ale tak já si myslím, že jsme to C-čko udělali dostatečně na kutu jako s tou elektrikou, ne? To je pravda, to bylo v tom Rakousku teďka, že? No. To jsme ukazovali ve Vehicle Vlogu, vlastně nová technologie teďka. Ale přece jenom tam bylo to C63 s tou V8 a co si budem, když do toho sednete a slyšíte, jak to na vás brblá, tak je to boží. Všechno má svoje, ano. Všechno má svoje, ten náš osmiválec si myslím, že je nezaměnitelný, jak už řekněme tím přenosem vibrací a zvuku do toho interiéru, těžko se to nahrazuje. Mně se to strašně líbilo. Těžko se to nahrazuje, nicméně budoucnost i u té značky AMG bude v elektrice, kdy budou nejenom elektrifikované modely, ale i čistě elektrický, že? Což už máme dneska. To je pravda, to vlastně bylo v tom Rakousku, my jsme tam vyzkoušeli všechno. Bylo tam Ačko, bylo tam Cčko a bylo tam i, to je EQE AMG. EQE AMG je první AMGčkový elektrický. Pan Kovač mi říkal, že je to trhač plomb. A já jsem si tak vždycky jako, jo, dobré. Pak jsem se tomu svezl a pochopil jsem to. Jakože fakt je to masakr. No a proto nás i napadlo, že pan Kováč vlastně chce rozvinout trošičku tu AMG divizi, takže nějakým způsobem jsme se rozhodli, že budeme točit takovou sérii vyloženě o AMG autech, ale nebude to jenom o AMG autech, budou tam i normální, aby jsem si mohl právě rozšiřovat ten pohled i na ostatní auta. Ale jedno z aut bude určitě to elektrické AMG, které si natočíme. Já si myslím, že si zaslouží to srovnání s těma atmosférickýma, anebo dobře turbem tlačenýma motorama, že si člověk vyzkouší rozdíl mezi motorem s vnitřním spalováním, jak tomu dneska hezky říkáme, anebo tím elektromotorem, že ten rozdíl AMG elektromotor a AMG osmiválec tam je, no to je, ale každý má svoje. To je pravda, to je pravda. Musím říct, že to nemůžu hodit úplně jako do koše, protože jsem se v tom svezl. A byť jsme jezdili na malém okruhu, tak se s tím autem dalo krásně zabubnout i na tom okruhu. Prostě. Bylo to fajn, dalo se s tím prostě jezdit. Já mám ten zážitek, že jak jsem přidával na té dálnici, kdy jsem se potřeboval ze 100 km rychlosti jako dostat do levého pruhu. A jel jsem zrovna v tom AMGčku elektrickým a jak jsem přidal ten plyn, tak mě vypadl volant z ruky. Že jsem, ta akcelerace byla taková, že mě to jako překvapilo. Je to šílené, jako v tomhle je to fakt šílené. No. A proto si myslím, že by to mohlo zajímat i spoustu z vás, protože my jsme si vymysleli takový koncept série, že budeme točit různé POVčka, budeme mít jeden typizovaný okruh, který budeme vždycky jezdit, budou v něm rychlejší trasy, budou v něm zatáčky, bude tam prostě spousta různých variant a budeme tam testovat ty auta, budeme si je porovnávat mezi sebou a uvidíte ty rozdíly, které vás tam čekají. Samozřejmě jsme se domluvili i s paní Kováčovou, že budeme chystat různé soutěže, to znamená, spousta z vás bude moct třeba vyhrát i auto na víkend, a spousta zajímavých věcí. A doufám, že vymyslíme i ten sraz, který jsme tady plánovali. To jsem slíbil, jo. Pan Kováč totiž nevěří tomu, že když uděláme sraz Mercedesu, takže ten dvůr tady bude plný. To je na kolik? Třeba 50-60 se tam vleze, ne? No a tak vy jste mě slíbil 30, ne? 30 je minimum, ale já si myslím, že 50-60 se vleze do toho. 50, jo? No to jsem zvědavý. No. Pan Kováč říkal, že se bude starat o grill, protože uděláme car grill meeting. Jasně, když to bude. Tak já budu grillovat. Dobře, na to se těším. Jo? Na to se těším. A já jsem každopádně strašně moc vděčný za to, že já jsem to fakt nečekal. Jsem fakt čekal, že se stane nějaký pruser, nebo že třeba, nevím, vám z centrály řekli, hele, nám se prostě nelíbí tady to, jak to tady Lukáš dělá a prostě třeba to upnout. Já jsem fakt myslel spíš tou negací, než tou pozitivní věcí. Dobře, to je taky náhled na věc, v tom případě to překvapení mohlo být o to příjemné. Já jsem byl strašně překvapený. Víte, že jsem vám ještě potom večer psal, protože se mi to úplně rozleželo v té hlavě a zjistil jsem, že prostě
fakt je to husté, že spolu děláme tak dlouho a potom ještě přišel ten skok úplně jako nahoru. Takže jsem z toho strašně nadšený. A těším se vůbec na tu sérii, protože vyzkouším zase ty nové AMGčka a nebude to jak na tom testování, že tam je 20 minut jízdy třeba. Tak já jsem toho názoru, že takový ty normální testy, těch je asi hodně. Kdyby nás ta spolupráce s váma nebavila, tak ji neděláme tak dlouho, že jo? Já jsem strašně vděčný, fakt to je husté. Já jsem našel tu fotku, já vám ji sem vložím, když jsem fotil tady, jak držím ten mixák v ruce, jak on lítá a máme to auto polepené. Jo. To si pamatuju, to na to nikdy nezapomenu, jak jsme tady poprvé. My jsme to dokonce lepili tady, to jsem úplně čuměl, že vlastně vy jste nás tady nechali do 11 do noci, myslím, ale lepili jsme to auto tady a tady nikdo už nebyl. A tady jenom hlídač a my jsme tady lepili prostě auto. Však hlídač tady byl. No, no tak hlídač jo, ale že jste vůbec hned ze začátku mi tak jakoby dal důvěru, že jsme tady mohli prostě lepit to auto. To je husté. A hlavně spousta lidí se ptá i jak jsem se vlastně k vám dostal. A já jsem říkal, že vlastně, já jsem psal paní Kovačové tuším, nebo nějak jsem dostal číslo na paní Kovačovou nebo na vás. A vy jste mi dozval nějakou schůzku, tak to, nebo ne, na vás jsem dostal. Já si myslím, že na mě, no. A vy jste mi dozval nějakou schůzku, tak paní Kovačová to vzala a říká, jo, jo, pan Kovač se vám ozve a nic. A já úplně, jo, tak to asi jako ne to, že to asi nevíde prostě. A pak jsem vlastně přijel za paní Kovačovou, tak jsme seděli na terase a jsem mi vlastně představoval to turné, že jsem měl turné s Rytmusem po Česku. A ona říká, že vám to všechno ukáže a to. A potom teda napsala, že to zkusíme, že si budu vždycky na víkendy jezdit pro to auto. No a pak se stalo to, že mi volali ti promotéři, oni to tu dnes zrušili. Yeah. Pane Kovač, já vám přísahám, my takhle začali tect úplně tady takhle jakoby kapky potu, protože jsem byl tak nervózní, co budu dělat, protože paní Kovačová řekla, jdeme do toho a oni zrušili celé to turné. A já jsem z toho byl úplně na prášky, jakože já jsem normálně jsem držel ten telefon a uvažoval jsem, jestli vám mám zavolat a co mám říct, protože jsem se tak styděl. Já si myslím, že život je o změně. Je, jako jo, byla to zkouška, no. Ale stejně se stalo to, že jsme tu spolupráci rozvinuli a teďka je z toho 7letá spolupráce, která se zase posunula dál, což je boží. Jenom si člověk uvědomí, jak ten čas letí, že? Šíleně. Jsem napočítal ty auta taky jsem jako... Já jsem nečekal, že je to fakt tak dlouho. To je masakr úplně. Jakože to uteklo takhle, mi přijde, kdyby to byly třeba 2-3 roky. Je. A úplně prostě z ničeho nic o 7 roku a teď tady sedíme a točíme tohle video. Vlastně když jsem začínal, tak i to Ačko mělo až takový ten starý design toho číselníku a všeho. A zhruba třeba 4 roky zpátky se to překlenulo. A ty interiéry začaly být úplně jiné, začalo se do toho hodně šlapat. Stalo se to, že se vyměnili ti inženýři tam, anebo prostě se řeklo těm inženýrům, hele, něco? Ne, to byl záměr, my jsme měli, řekněme, průlomový ten kokpit s tím jedním velkým displejem přes celý, a to bylo ve třídě E, když jsme ji uvedli na trh, tu stávající. To znamená, letos má přijít výměna, takže někdy před 8 lety. Jsme přišli s tím širokouhlým displejem, združeným vlastně jak před řidičem, tak vlastně ten centrální displej. Pak soudruzi ve Stuttgartu rozhodli, že jsme natolik průkopnický a natolik jako pokrokový, že to dáme i do toho nejmenšího auta, takže my jsme byli kdo to dal první do kompaktního vozu. A to je tak ty zhruba 4 roky zpátky. No to se úplně změnilo jako zásadně. Jasně. A dneska ty interiéry už zase máme jiný, že jo? Už máme ty displeje dva, jeden před řidičem a jeden jako na stojato. Uprostřed, ale není to zatím ještě ve všech vozech, ale to je dneska ten vývoj a pokrok, jo? My jsme nejdřív měli budíky, že jo? Pak jsme měli dva displeje, jasně. Pak jsme to spojili v jeden displej a teďka máme jeden velkoformátový a jeden menší předtím. No ono je důležité říct, že vlastně Ačko i CLAčko je vlastně nejsilnější dvojitr ve své třídě, že? Ano, to je, tam si myslím, že inženýři z AMG jako odvedli velmi dobrou práci. No to je rozhodně, protože koho... Nikdo ještě z 2 litru, sériového 2 litru, nedostal tolik, co oni, no. Jako je pravda, že svezu, já jsem si nejdřív říkal, že A35, to AMGčko a 45, že není takový rozdíl, protože jsem v tom jezdil jenom párkrát a nepřišlo mi to, že to je jako úplně wow. Ale z dlouhodobého hlediska, když v tom teďka jezdím, tak ta 45 je jinde úplně. No tak. Tam je ten engineering posunutý jako k té horní hranici. A druhá věc, to šasi, to Ačko je fajn, je to hravé, je to boží. Víte, že já jsem toho příznivce,
ale to CLAčko přesně řidičsky už je zase úplně někde jinde a je to takové mnohem dospělejší. S tím Ačkem jsem si zdaleka nemohl dovolit to, co s tím CLAčkem, zdaleka. Tak je to i tou koncepcí toho auta, že jo? Ta limuzína pravděpodobně bude vždycky stabilnější. No, je to, než je to strašně cítit. To rozložení té hmotnosti hraje svoji roli. Že? Hlavně mně se líbí, že Mercedes se i snaží víc přiblížit těm mladým, protože to Ačko v dnešní době je mnohem dostupnější prostě i pro toho mladšího člověka. Samozřejmě jasně, pořád je to jakoby cenově vyšší, ale pořád vlastně přímý konkurenty kdo? Golf? Ano. Může být, ale myslím si, že když si uděláte Golfa ve výbavě, jako je ten Mercedes, tak tam není zase tak markantní rozdíl v té ceně, ne? Určitě není, to se bavíme v řádku desítek tisíc, rozdíl mezi vybaveným Golfem a naším Ačkem. Tam jde o to, že ten Golf jde koupit i v té chudší výbavě a my to tak dělat nechceme. Jasně. Takže až když toho Golfa začne člověk vybavovat, tak se dostane jako k té naší sériové výbavě. No jasně, tak asi. No. Nicméně ta logika toho Mercedesu je jasná. Když budeme mít lidi, kteří sní o tom prvním Mercedesu už jako o prvním autě, tak ten náš program je natolik bohatý, myslím výrobní program je natolik bohatý, že mu máme vlastně až do důchodu co nabídnout. No ale to je to, co se mi líbí, že prostě přesně vy si naučíte, nebo tak logicky, když ten mladý koupí už to Ačko a bude se mu to líbit, tak přesně on půjde takhle. Tak jak my jdeme vlastně, to bylo Ačko, CLAčko, Cčko. A teďka jsme samozřejmě zase zpátky Ačko, ale v AMGčku, CLAčko, v AMGčku, ale silnější. Jasně. A otázka, co přijde zase příště, no. To uvidíme. No. To uvidíme. Mně se líbí, pan Kováč vždycky úplně, Lukáši, jak naspecifikujeme to auto? Já říkám, pane Kováči, já to nechám na vás. Takže pan Kováč vždycky naspecifikuje ty auta podle sebe a nikdy se nestalo, že by se mi tam něco nelíbilo. Ale teď jsem specifikoval auto pro moji paní a poprvé jsem dostal pochvalu. Jako. Tak já jsem vás pochválil vždycky. No já myslím od mé paní, že jsem dostal pochvalu. No to chápu, ale říkám, že já vás pochválím vždycky, protože ta specifikace je skvělá. Jediné, co musím přiznat, že jste měl pravdu a do toho jsem vám utěcal, jsou ty sedačky. Já. Protože vlastně my tam máme tu nejvyšší řadu těch sedaček, oni jsou, dejme tomu, jakoby skořepiny, sportovní skořepiny. A samozřejmě na funkčnost je to boží, ale když jdete do Prahy, tak to cítíte. Ale zatím jsem si stál, mně se tam prostě ty sedačky líbí a prostě tam patří. To tomu dodává ten správný. Jako jo, ale že bych v tom člověk chtěl tu cestu absolvovat, ne. To ne. No. Ne. To tak je. To je pravda. Jakože ty standardní sedačky jsou mnohem pohodlnější. Jasně, no. Ale tak, furt jsme ještě mladí, ne? Tak. Ale v pohodě. Já zas umím poradit, ale když na tom trváte. Tak. A to je to, že máte ty zkušenosti, no. to se mi líbí. Takže, no jak dlouho to děláte vlastně už? Když jsme u toho. Já si myslím, že 26. rokem. A pořád tady Mercedes. Ne, nejdřív v Olomouci, pak tady. V Olomouci. Prvních 5 let v Olomouci, pak tady. Mm-hmm. To je husté. A to je zase boží, to zase vidíte, že za těch x let, co to děláte, jste se posunul úplně někam jinam. Jo. To se mi líbí. Takže to je, co se týká příběhu a toho, co se vlastně vůbec stalo a proč vlastně natáčíme tohle video. A my jsme tu dneska dovezli moje CLAčko. A nebudeme odjíždět CLAčkem, protože vy jste si pro nás nachystal. Já jsem se teda upřímně, samozřejmě vždycky každého zajímá cena toho auta, že? Tak jsem se bavil s MKM se díval hned na tu cenovku toho auta a to není úplně jako nejlevnější vozidlo, které zrovna budeme mít. Tak taky není v základní specifikaci, že? No. Takže to ještě ve vyšší specifikaci. Takže ta základní cena, co jsme se dívali, tak... No, tak základní motorizace toho auta... Ne, my jsme se dívali na MGčko přímo rovnou. To myslím, tak to myslím. No tady bych to chtěl uvést jako na pravou míru. To auto, které jsme nachystali, tak dřív bývalo ve specifikaci jako civilní a ve specifikaci AMG. Mm-hmm. Toto je poprvé, co ten model SL nemá tu civilní specifikaci. Mm-hmm. Je dělaný pod hlavičkou nebo pod značkou Mercedes AMG. Mm-hmm. A vlastně poprvé nelze koupit v jiné verzi než v AMG. Nicméně se dělá jako ve třech motorizacích. Mm-hmm. Ta základní je 43, ta, co jsme nachystali, je 55 a pak je ještě vyšší 63. A no, nebudem si říkat specifikace o tom autě, to si necháme na další video, protože dneska s tím autem jenom odjedem. Možná si natočíme úplně jenom pár prvních pocitů, ale hned potom vám nachystáme první video o tom, kdy už tím pojedeme celou tu cestu a ukážeme si všechny věci tam. Takže
Jdem se na to podívat? Rád. Tak jdem. Pokud chceš ještě víc kontentu, připravili jsme si pro tebe nově i Hero Hero, na kterém najdeš spoustu backstageových videí, spoustu videí, které nikde nevyšly. Budeme tam dělat spoustu giveawayů o nářadí Aha Profi, o Monstry, o kody na Xbox a spoustu dalších věcí. Navíc tam pro tebe připravíme i livestreamy, které budou exkluzivně na Hero Hero, protože když se připojíme na livestream, je vás tam vždycky tolik, že si nestihnu zahrát za všema. Takže na Hero Hero budou livestreamy, tak aby se mohli v klidu všichni spolu zajezdit. Budeme tam mít pro tebe připravené i auta, které máme v reálném životě. Tak budou připraveny i ve hře a budou tam naše vlastní mapy a spousta dalšího. Takže pokud chceš, naběhej na Hero Hero a vidíme se tam. Já jsem si všiml, že to tu máte teďka docela prázdné. Co se tu děje? Předěláváme showroom na nový standard, na nějaký jiný designový pohled. Takže to tady bude úplně celé nové. Jo, ten interiér se bude dělat vlastně. To si můžeme určitě ve videu potom ukázat. Jo, jak to tady bude vypadat. To srovnání určitě před a po. Protože bude zajímavý. My jsme chtěli točit auta. Přesně tak, Mko si teďka tady natočí, jak to vypadá. A potom v dalším videu, až to bude hotové, jste říkal na podzim. Jo. Tak si natočíme, jak to tady vypadá, projdeme si to. Protože vy jste mi tak nenapadně ukazoval pár plánků a vypadá to moderně a hodně hezky. Uvidíme, jestli to bude i útulné, ale pokusíme se. Dobře, tak na to se podíváme. A máme tady i tuhle zajímavost. Robeček. Napište mi do komentářů, jestli byste chtěli, aby jsme s tím určitě nebudeme moc jezdit, s tím autem. Ale můžeme si minimálně o něm natočit nějaké krátké video, protože tohle je asi to nejvíc, co může být, ne? Pak už je šestikola jenom. Ta se nedělá, takže toto je teď nejvíc. Takže toto je teďka nejvíc. Ta šestikola se přestala vyrábět. Ta byla jenom na tom předchozím modelu a zatím není v plánu, že by se dělala, no, protože to byl, řekněme, model čistě pro arabský trh. Když to má už samo o sobě 4 tuny, tak ono se s tím jako v Evropě jezdí už. Ale na Slovensku ho někdo má? A nebo měl. A nebo měl, no. To je pravda. A tohle je teda co? To je vlastně stejný jak ta šestikolka, stejný podvozek, jenom tomu chybí ta jedna náprava a ten pick-up vzadu. A my jsme se podívali, jaký je rozdíl mezi standardním Gčkem a tady tím liftnutým, kterýmu říkáme 4x4 na druhu, tak je potřeba k tomu přijít blíž. Jako člověk věděl, kde přesně, jo, se o to auto může opřít. To je masakr. No, to je jako... A hlavně tato specifikace je asi docela masakr. To auto jsme dostali jedno na rok, toto je teda už prodaný exemplář. A víc jich nedostaneme, takže ta exkluzivita je docela zachovaná. Jedno auto ročně pro dealera, jestliže je 11 dealerů v České republice, tak moc jich asi jezdit nebude. No, ne taky každý na to vozidlo naspořil. To si nechme na video potom, protože ta cena je astronomická, ale určitě se natočíme potom ve videu zvlášť, protože já jsem z toho byl hodně překvapený. Ale tak tady je narvané asi úplně všecko, co může být, ne? Asi. Já jsem se díval, že... tam moc velká individualizace jako nejde, tam si člověk vybírá barvu interiéru, barvu exteriéru a myslím, že tam je všechno. A pak je druhá specifikace, tam je úplně všechno. Kapu, takže prostě nic, jako, víc, že... nic víc už tam nejde. Ano. To je šílené. Hlavně si myslím, že bude zajímavý, že když my dva stojíme vedle tohoto auta a máme ještě to video, kde jsme byli předtím. To je pravda. U taky zeleňáka, že jo? Tak, ale to byl prcek. To byl Hulk a přesto byl prcek proti tady tomu, že? No, o tom si určitě natočíme video, on to tady ještě chviličku asi bude. Jo. Takže... pokud chcete, pište nám do komentářů a my vám tady s panem Kovačem natočíme video vyloženě o tomhle autě a řekneme si úplně všechny specifikace, co tohle auto nabízí. No a teďka pokračujeme ven a jdeme se podívat na to auto, které stojí podle mě tady, že jo? Jo. Říkám to správně. Kocháme se tady teďka Gčkem a tady můžete krásně vidět, jak je to originál maličké. Jo. Ta klika byla někde tady, ne? Tam na tom. Jo, tam je, já si myslím 30 čísel. To je šílené úplně. Každopádně tohle je taky krásné, co si budeme. Určitě se do toho líb nastupuje, určitě se v tom líb jede. To je pravda. Mně se líbí hlavně to ikonické mlácení těma dveřma. To tam prostě... To dlouho inženýři přemýšleli, jak to udělat, aby to znělo stejně. Jo? Ale zůstalo to tam. Zůstalo to tam, ale o těch blinkrech jsem taky mluvil. To jsme si říkali, ano, v tom videu. No určitě se na to podívejte, je to projížďka vlastně Gčkem a rozebrali jsme tam spoustu zajímavých věcí. Ale dneska tady nejsme kvůli tomu Gčku, na to třeba taky přijde řada jednou, jestli tady bude. Ale dneska jsme tu teda kvůli bílému nebo šedému? Ono to je jedno.
jsou úplně ale stejné. Na značkách je to šedý. Na značkách je to šedé. Takže tím šedým budeme jet. To už je dobře, že je teplo. My jsme totiž to auto měli mít dřív. Ale, jak to bývá v tomhle období, tak nám nasněžilo. A já jsem psal paní Kováče, říkám, paní Kováče, kde toto kabro, nešlo by to trošku posunout? A domů jsme si, že to vlastně budu brát až teďka. Takže si myslím, že si užijem i staženou střechu, protože dneska už je relativně teplo. Tak je potřeba teda absolvovat minimálně první stupní školení, jak to vypadá u nás s kabrioletem. Aha. Takže když si stáhnete střechu, tak my nemáme jenom vyhřívání a ventilaci té sedačky, ale ještě máme, říkáme tomu air scarf, máme vyhřívání krku. Takže i v tomto počasí můžete jako pohodlně jezdit v teplotě. Takže vám to tady pěkně za hlavou ano. Teče teplý vzduch. Přesně tak, to je vidět na těch opěrkách, tam jsou takové krásné ventilátory. Takže můžeme asi vlastně otevřít, že? Jo, něco otevřít. Já bych to udělal. Ne, to nemá to? Nemá to? Má, samozřejmě. Jak chodíte dlouho s tím klíčem okolo toho auta, tak, to... tak on, než by pořád jako odemíkal, zamíkal, tak odemíkal, ne... zamíkal, no. Tak už toho nechá. No? Je to vidět tady na tom. Jo, to, toto je to foukání na ten krk. Aha, takže vy si můžete vlastně zapnout úplně celé vyhřívání celého těla a ještě se to zezadu pěkně. No ten krk je důležitý u těch kabrioletů, jo, protože tady vyhří ten vzduch. Aha. A tak ono se to řeší jako takovou tou membránou, ne? Jo, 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 ta tam taky je někde. V kufru myslím vytahovací, ale tak ale to, se, to se vám nechce pořád tam zpátky. Chápu, ne? Tak je jednodušší. Ani nemůžu říct knoflíkem, protože se to ovládá na té obrazovce. Mhm. Stáhnout tu střechu a zase se rozjet, jo. Do 40 km hodině to funguje, takže... Aha. A tady už můžeme vidět, to si ukážeme potom ve videu, které budeme natáčet. Jak jste říkal, že už je tady velký panel ovládací a k tomu displej na budíky. Protože je to v kabriu, tak je na klapici ještě, jo? Aby bylo na něho vidět vlastně za jakýchkoliv podmínek. Mm-hmm. Není na klapici teda rukou, jo? To ne, ale normálně v tom monitoru. No, já si myslím, že se máme rozhodně na co těšit, protože tímhle autem odstartujeme testování vozidel AMG a spousty dalších, i celou tuhle sérii. A já se na to strašně moc těším. Doufám, že do nějakého videa pojedete se mnou, že to nebudu natáčet jenom sám. Já nevím, jestli dva chlapi v kabriu jsou tak, jako... Do kabria se to úplně nehodí, co jo, si budeme. Jakože... Ale až budeme mít nějaké jiné AMGčko, tak bychom klidně mohli něco natočit. Asi jo. Já si myslím, že třeba hned to elektro bychom mohli dát spolu. To můžeme. Protože... Tam si myslím, že je potřeba jako hodně k tomu říct. Tak... Přesně tak. A tam si myslím, že já bych nebyl schopný toho tolik podat těch informací, protože samozřejmě nemám takovou zkušenost, ale vím, že vás to baví ty elektroauta a máte s tím spoustu zkušeností a informací, takže si myslím, že by to mohlo být hodně přínosné. Takže... Je to všechno nový, tak i ty elektroauta. Chápu, ano. Chápu. Takže... Tady bych doporučoval to teďka na startu. Ať se to zahřeje, že? No jasně. Tak jo, auto máme zahřáté. A já si myslím, že se máme na co těšit, protože svezení s tímhle autem bude fajn. Já si ho pár dní teďka projedu, vyzkouším si, co všechno umí. Pan Kováč mi i řekl spoustu zajímavých věcí, které to umí. A potom se vrhneme na video, ve kterém si tohle auto natočíme. A já doufám, že se bude líbit i vám. Já hlavně popřeju, ať si to užijete a opatrně. Budu jezdit opatrně. Není to úplně levná záležitost. Myslím, že budete hodně překvapení, jako jsem byl já překvapený, protože tohle auto má hodně koní, skvělou výbavu, ale samozřejmě taky stojí hodně peněz. Takže musíme jezdit opatrně. Tak jo, děkuji vám moc. A uvidíme se za týden a uvidíme se i v naší AMG sérii, ve které budeme točit spolu nějaké video. Na to se těším. Já se taky těším. Tak jo, mějte se hezky a vidíme se příště. Do not hit my bitch up, I might just hit his lil' quick.